Tak, když máme nějak tam něco na příle, příle bavu, nebo tam bylo, jak mi říkalo, bylo, že to bylo, že mi koma saksí, že se na té věci je, že to jsou štěcí, že to pojďme mu zase čtyři, umar to, no, na total sonor, je to 64. Para comer el